Čau čau, tady Derby Peterselety u dalšího videa do série Horský dráh Minecraftu. Tahleta horská dráha, jak autor nazývá sám, má být the best roller coaster in the world. Takže dráha je to velmi pěkná a doporučuje se jezdit v noci. No tak uvidíme. Máme se dívat dolů. To je taková výška to není. A takže portálem. O, jsem zvědavý, jestli to pojede v Netheru. Zvuky se zahrobí. Oh my god! Ještě žijem na Peaceful. No, nechtěl bych. Tak a teď jsem kde? Takže, jakož se mapa doporučuje hrát, mapa se doporučuje hrát v noci, tak tady mám začít. Flip switch up to run on, flip down to run forever. No tak, já určitě doživotně nechci. Takže proč se jezdím v noci? Tak já přes single player commands nám time night. Chvíli počkáme. Ona je vlastně takhle pěkně osvícená, tak jsem na to zvědavý. Tak. A jedu! Pěkný. Takže měl jsem už zase připravenou ještě jednu horskou dráhu. Byla to fakt obrovská mapa, kde byly asi tři horské dráhy nebo dvě. Ale zjistil jsem, že tato horská dráha se dala jet pouze ve starších verzích Minecraftu. Takže odkaz na stažení tam taky do popisu videa a ty, co máte starší verze Minecraftu, si ji taky můžete zahrát. A je to fakt škoda, že já už hraju ve verzi 1.7.3 a tam jsem si nemohl zahrát. Myslím, že to je docela pěkný. Oh. Tak teď jsem myslel, že chcípnu. Protože takový hlavní skoky občas zabíjej. Ale to je divný. Tak tady to je pravděpodobně už poslední horská dráha do této série. Pravděpodobně. Možná, že ještě nějaká bude, ale to je malý procento. Tak to je konec. Já si myslím, že tahle série mě docela bavila, protože ty horské dráhy byly fakt pěkný. Ale to je fakt ta nejlepší, co jsem zatím měl. Takže já vám všem moc děkuju, že jste schvíli všechny tyto horské dráhy. A budu se na vás těšit v další sérii Adventure Map. Možná, že natočím ještě ty dvě problémové dráhy. Z toho jednu by se možná ještě dala, tak pokusím se. Tak já děkuji moc za shlédnutí, doufám, že se vám tato série líbila. Lajkujte, když chcete, tak potvrďte odběr, to je na vás. A já budu nahrávat videa
protože teď mi začala škola, tak budu docela omezený nahrávání videí. Takže občas prosím trošku o strpení, protože to bude opravdu těžké. Tak já vám všem moc děkuju, tak čau.